This should be interesting. Zdravíčky, dobří lidé, vítá vás zpátky Biohazard Joker Cestu, pokračování na hru Outlast. A pokračujeme přímo tam, kde jsme skončili, tady máme nějakou konec nějakýho hodně, hodně závažný technoparty, jak tak koukám. Paráda, ještě jsem si tu našlapal boty, no to je paráda, to mě manželka doma pochválí. Parádně, ale jak se ještě jim tu zasvěním ty koberce, že jo. To je ňamka, tady prostě to uzený, že jo, tady prostě vepřový hody tu měli všude. Já s tomu musím asi dát do uší víc. Ty někdo řval, nebo to byl jenom můj hlas, co jsem slyšel? Dámy a páni, někdo si u prvního partu Outlast stěžoval, že jako, že tom nehraje, že bych to měl zkusit hrát v noci, abych se bál. Dobří lidé, ještě jednou opakuju a zdůrazňuju, že já už jsem tu hru přehrál, takže skriptovaných událostí se ani nemůžu leknout, jo. Budu se bát u těch pasáží, kde opravdu se budu muset proplížet a budu muset vyvinout svou vlastní iniciativu, abych nějak hrál a postoupil ve hře. Tam se budu trošku jako bát, když to mám na tu hard obtížnost, ale jako víte co. To, že já tady mám rozsvíceno, tak to je kvůli tomu, že když musím... Takhle, nemusím tam mít kameru, ale jestli tam chci mít kameru, jakože zatím chci, zatím nikdo neprotestoval, a když ji tam jako nechci být nasvícený, tak vypadám takhle. To je parádní, co to je vidět ale člověka. Takže mi musím být trošku tady nasvícený, takhle z toho světla. Dobrý den, takže jenom takhle k té kauze, proč natáčím za takového světla a nemůžu si údajně vychutnat atmosféru. Já si vychutnávám i tak, nebojte se. Vychutnal jsem si, když jsem to hrál poprvé a to jsem opravdu sral do gatí. Teď už skriptované události nemůžu tolik vnímat, no ale ty neskriptovaný, to bude mazec. Tak, jo, to je skriptovaný, nebojte se, ten nám neublíží. Jako vypadá, že jo, ale on tam stejně vkrade a stejně jako si zamkne zase za sebou, že jo. Protože je to gentleman, tady si každý gentleman zamyká za sebou. Co říkáš? Já vám to nechám, abyste viděli titulky. Kozlíka jsem si vzal k dnešnímu natáčení, já jsem před chvilkou ještě dělal Vietcong, poslední part. Tak koukili doukili, my sem stejně nemůžem, ne? Teď nemáme, jo, nemáme tu čipovou kartu. Takže, když jdu takhle, tak ono by to mělo... A jo, je to parádní, jak ten stín aspoň ukazuje, že máte tu kameru a nemám kameru a mám kameru. A když utíkáte, tak máte taky jenom jednu ruku a ty mám dvě ruce, když nemám tu kameru. Je to parádní. Já myslím, že mi kamera, jako ta moje kamera, ty myslím, že mi úplně vypla. Jo, musím mít prostě tohle světlo, protože já nemám prostě, jako tady Miles Upshur, nemám takovou luxusní kameru, abych na to měl noční vidění, sorry, jako. A tady je opravdu pěkná, tady zase byla nějaká ilegální technoparty, že jo, pánové. Vezmi baterii, já tady... To si nepamatuju, že by mě tu zavřeli, ale OK, stejně tu na mě ještě nikdo nepůjde teď. Co já vím, ale slyšel jsem, jak to tu pěkně bouchlo, to ano. Tady je nějaký svědek, pokud se nepletu, ano, svědek jako na svatbě, každá svatba, to je party ze svatby, že jo, tohle, takhle dopadne každý svědek na svatbě. A dokonce jsem si něco nakrůcel, tak si to, já mám už něco tady vyfocenýho už dávno a ani jsem vám to nedal přečíst, takže první spis, jsem uvnitř. To je dobrý, na to plejtval dvěma slovama na další stránku. Ty vůbec nešetříš stromy, Milesy, opravdu, že ne? Co já mám vlastně dělat? Utej z léčebny, dostaň se do dispečerské místnosti, aha. A odemkni hlavní vchod. No jasně, já jsem úplně zapomněl, že tady je ta místnost tady odevřená, jedna tady je jedna zabitá takhle hřebama, jak v Resident Evilu, ale tady na druhé straně je otevříno. Dobrý den. Tady vás slušně pozdravím, tady máte všichni pěkně ty kompy, jo, bych si nějaký odnes domů. I když ono je to z nějakého roku 2000, kolik 2000, ta hra vyšla, já už ani nevím, 2008? Já jsem minulý pár říkal, kde vyšla, počkej, ale já to tu mám vlastně napsaný, že jo. 2013, a odehrává se to taky 2013, ne, tak, no tak to by nemuselo být tak špatný kompy, na tom bych Mária rozehrál. Tak co pak je tady? Vykouknout, oh, vykouknout, scary, spooky, it was a scary spooky ghost. A tady nějaký spis, výborně, beru.
Říkám, budu se snažit brát spisy, ale nebude to moje jako krédo. Když nějaký spis neberu, tak sorry, jako. Ani jsem se nekoukl, když jsem začal natáčet. Je 0:26. Dobrý den, pane. Vypadá to opravdu v skutečnosti pěkně, já se na vás takhle zamířím. Takový strápený životem, ne úplně. Sorry, jako, takový emo. Pane Franci Mor. Proč jste přišel pozdě? My to tak máme, my co jsme emo, my chodíme všude furt pozdě. Ale proč? No, protože kdo pozdě chodí, sám sobě škodí. To bylo od Mareše a Hezuckýho tohle, to nebylo moje dílo tohle, co jsem právě říkal. To bylo zpátky do minulosti. Tyjo, to je docela hodně dobrý nádorový obličej. Tady ten se nemůže se smířit s tím, že utek z domova, chudák. Ale tady ten je docela se sebou smířený, jak to, že nemůžu skákat? Ne, tyve, proč tady nemůžu přeskočit do pytle? To je opravdu pěkný cápek. A je, už jsem si nakrůcal, jsem vám ještě nedal přečíst ty dvojdokumenty, že jo? Tady něco máte. A projekt Volrider. Volrider, to, když jsem to četl poprvé, tak jsem jako vyprsk smíchy, jo? Pomenovali něco prostě Volrider, ne? Jakoby prostě dali Volride, že jo? Je řídili a najednou dali Volride prostě na zeď. Like a boss. Narušení muži. Co to bylo? Narušení muži a zrnící televize. I ain't even mad. Okay, lidi, okay, lidi. Teď se dostaneme možná někam jako do těch plíž, do temno bažin, do těch kanálů, teda do kanálu, tam ještě ne, to rozhodně ne, ale dneska se dostaneme možná tam, kde do těch, jak se tomu říká, do toho basementu, do... No, tady si vezmeme tu kartičku, visačku, díky. Se dostaneme do... Vole, jak se tomu říká, do sklepení. Za trolem. Nalezené předměty jsou zobrazeny v tabu. Vlastním čipovou kartu. Tomu ver, to bych řekl. Máme tři... Hele, No, já jsem vlastně nepoužíval to noční vidění, že jo? Tak se mi nemohla vyprchat baterie. Se divím, že mám tři náhradní baterie a jednu nabitou, ne ještě. Oho! To pán je suterén! Je... Původní verzi, ona je teď nějaká jako verze, kde už nemáte ty quick time eventy, kde je prostě odstranili. Jsi dobrý plazoun tady. Se smíká jak žížela zase. Že v původní verzi jste měli prostě quick time eventy, že jste museli třeba hejbat takhle myší, jste museli cukat do strany, aby vás to jako nezabilo, ten protivník, ale... Tady to odstranili. A mně to přijde divný, jo, zrovna do téhle hry by se mi to šiklo, jo, takový quick time event. Že by to opravdu bylo jako takový vhodný. Tady ještě nemůžem, že jo, tam je potom otec Martin vypne tu elektřinu. He smart boy. Při běhu se ohlédnout, to naštěstí ještě nepotřebujem. Tak, jo, tady nedělám nic Ečkem jako v Alien Isolation, já už na to zase zapomínám. Tak, zabouchneme za sebou vrata. Tady asi není žádná baterie, že jo. Baterie, policie. Ale ne, jdeme zavolat tady. Zavolat si pro pomoc. Úplně like a boss. Day. Co tam je day na té stěně? Day hunger. Hele, coffee. Máme tady dokonce kafe, že jo? A je. Už je tam pan otec. No na to, že nám chce pomoct, je to pěkný zmrt, jak vidíte. Ukládání, super. Musíme to uzavřít, to je dobrý, no. Jak to, že si zase vypnul kameru, prosím tě? Já se tady pěkně schovám, tohle je zase naskriptovaný. Tady se musíte schovat, jinak vás dostane Chris. Pan Chrisa. Tady je to taky naskriptovaný, takže on jde vždycky do té vedlejší skřínky, kde vy nejste, ale v normálním gameplay může vytáhnout vás i z té skřínky, kde jste. No. Tak zase vypadni. Ty se nám to ukládalo, že jo, ale já to počkám ještě do dalšího uložení. 0:30 to ještě nebudeme mít, to jsem začal tak 0:20, to mám ještě jak 10 minut. To možná ještě udělám tu pasáž v tom sklepení. Dobří lidi. Jo, a já zapomněl, my to hrajeme na hard, takže teď nás vám fakt nesmí vidět, pan Chris Walker. Texas Ranger. To bude docela dobrý, no, tohleto. Teď nás nesmí vidět, pan Volker, jinak jsme opravdu one hit.
pan Chris Walker je opravdu v tomhle případě one hit kill, jo, ten jakmile nás uvidí, tak hlavička jde pryč. Jo, a my se dostáváme teď sem, aha, jo, ukládám. Já bych to možná ještě dal tuhletu, protože tady nás nahání jenom ten cápek s tím obuškem, takže to bychom mohli dát ještě. Já to takhle trošku zrychlím, tady to proběhnu rychle do té první místnosti. Jo, tak tady ne, on se musí teprve dostat, ten cápek. Ale tady je ta první místnost, takže sem to proběhnu, potom to proběhnu vedle a potom už začíná tak trošku takový menší horor. Nebojte se, dobří lidé, že to bude úplně bez nějakého napětí, jo? Doteď jsem si jako tak pěkně jako říkal, že jo, všechno jsem si vychvaloval, cajk. Ale teď už občas prostě sklapnu a budu muset dávat pozor, jo, dobří lidé. Takže teď, kdybych náhodou nic neříkal, tak se nedivte. Teď začíná opravdu ta akcička. Ho, ho, už jde. Cápek s obuškem. On se myslím bude dívat i do těch skříněk tady. Jo. Ještě že jsem nešel do těch skříněk. Odešel do nebe, no to bych, já bych nerad odešel do nebe. Tady v té hře. Tady v té hře odejdete do nebe tak, že vám někdo utrhne hlavu nebo vás prošpikuje nůžkama. Počkej, není tu náhodou baterečka? Ne, není. A vůbec nevím, kam šel ten cápek. Počkej, on se vrací? What? Proč pak se vracíte, pane? A on mi tu stejně nemůže vidět, to je vlastně výhoda oproti tomu, oproti Alien Isolation, že tady vás nepřátelé nemůžou vidět ve tmě. O! Co to říkal? Neviděl jsi mě? Co říkal, co to k čertu je? What? Všichni, on se zase vrací sem, jo, aha. Já tu udělám tu starý známý kanadský trik, kdy mu zavřu před nosem. A je. Jsem ani nevěděl, že takhle rychle na mě vystartuje, no tak jo, OK. Tak tady zhasnu a uteču mu capovi. A už na mě nic nemá. Já si musím tam potom dojít pro tu baterku, mě to prostě láká. Tak tady to vemu, zase udělám ty kanadský triček. Tady asi není baterka, tak udělám rovnou tohle. Tak a schovám se tady za dveřma. Tak až tohle to udělám, tak to ukončím ten part. Jo, nemusíte se bát, že to bude takový úplně o ničem, ten Outlast, protože to bude o ničem. Časem. Co, jak to, že mě teď jako vidí? Tak, co? Úplně prostě random, ne, mě uviděl. Tak to bylo jako hodně random, no tohle, jak to teď zapnu a jdu do piče. Ještě mě pronásleduje? No, není možná. Tak tady. Tak, ještě tu hru znám, dobří lidé. Nebojte se, ono to nebude až tak nudný, jak si myslíte se mnou. Já jsem jako docela v těchto hrách velký srab, ono jako možná v tom minulým partu jste si to nemuseli říkat, jo, ale to bylo jenom proto, že jsem věděl, že to všechno byly skriptované eventy. Tady už to odsud to už není skriptovaný, takže se nemusíte bát. A řeknu vám jednu zajímavost, dobří lidé. Tady v té hře, nebo jako v demo téhle hry, byl Chris Walker a ten měl úplně jinou postavu a mohl normálně prolejzat za váma i těma škvírama. Takže buďme rádi, že v plné hře je ten Chris Walker takovej, jaký je, a že za váma nemůže lézt do škvír. Tak, teď jdeme zpátky. Já ani nevím, jestli tu ten Chris Walker je. Co si ani nepamatuju, je tu teď někde, může mě zabít? Teď tu myslím není. No. A takhle já to hraju, dobří lidé, víte? Takže hned jak tady to spustím a otec mě uspí, teď zase vím, že na chvilku cajk, teď je to prostě skriptovaný, takže jo, to je prostě kudni do mě.
a jako Homer, ale já jsem dostal jenom vzduch. Pěkně žlutý zuby, to je skoro jak moje. Jo, tohle je hrozně vtipný footage, ne, tohodle toho. Sledujte to, jak to tady s nima začne prostě vytírat tu podlahu, ne. Jak to odtáhne, tak z jakého sitcomu tohle to scéna. Jo, uteče a oni zase odjedou, ne, protože... What? Jo, fakt, to je dobrý, no, já ani nevím, co jsi mi teď říkal. Who cares? Já dopiju tady pivo. Možná dám ještě jeden part Outlastu, dobře, je možná, až se mi to teď uloží. Možná dám ještě jeden. 0.37, no do té jedné hodiny bych to mohl dát dneska. Rest in pieces, jak by řekl jistý Duke Nukem. Poznámky jsou z vašeho, jasně, jenom když natáčíme, právě jako třeba teď se nám přidala poznámečka. Dokonce dvě. Obrovský skurvený. To je prostě češtinář level dnešní internetový lidi. Skurvený chlap. Ten obrovský čum mě pronásleduje. Našel jsem pacienta Chrise Walkera. No, já nevím, jestli si ho našel ty, nebo on si našel tebe, ale každopádně jste se našli. Tak dlouho jste se hledali, až jste se našli. Kněz, otec Martin, bla bla bla, keci, prdy, mašličky. Tak, dokumenty nemáme, ne? Žádný další, takže teď se mi to, myslím, uložilo, ne, doufám. Nebo ne? Nějak teď se mi to uložilo, ne? Určitě. Takže já to tu prostě utnu, dobří lidé. Ano, pokud se vám líbil tento part z Outlastu, dávejte lajky, pište... Já už jsem chtěl říct, pište odběry, pište komenty nějaký, pokud máte něco na srdíčku, pokud se vám líbí tvorba, dejte určitě odběr, ať nepropásnete. No a co bych dodal v příštím partu na Outlast? Čus. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím.